V 16. díle vám přinášíme fotbalové perličky, které vás dozajista pobaví. Fotbal je nejoblíbenější sport na světě. Zájem o něj je opravdu veliký. Například osmifinálový zápas Brazílie s Belgií na mistrovství světa 2002 sledovali vězeňští dozorci na ostrově Sumatra s takovým zaujetím, že se mezi tím 48 vězňům podařilo utéct. Někteří už nikdy nebyli dopadeni. Argentinský fanoušek Pedro Gatica jel na kole z Buenos Aires v Argentině do Mexika, což je vzdušnou čarou 7300 km, aby viděl zápas Argentiny na mistrovství světa 1986. Bohužel nedostal na zápas vstupenku a když se pokoušel dostat na stadion, někdo mu ukradl kolo. Pro hodně netradiční druh přivýdělku se v roce 1999 rozhodla italská Fiorentina. Ta se rozhodla prodávat konzervy se vzduchem ze svého stadionu. Měli dokonce tři druhy – vzduch z tribuny, esence vítězství a atmosféra šaten. Malá italská vesnička Peskici vyhrála v roce 1998 přibližně 23 milionů liber v národní loterii. Okamžitě částku nabídli brazilské legendě Ronaldovi, aby hrál za jejich vesnický klub. Ten za nabídku poděkoval, ale i přesto nakonec odmítl. Uruguajský fotbalista Daniel Allende přestoupil v roce 1979 z Rentistasu do klubu Central Espanyol za 550 hovězích stejků. Ano, slyšíte dobře, navíc tyto stejky měly být dodávány po 25 kusech týdně. A jsme na konci. Díky moc za vaši přízeň a u dalšího videa se budeme těšit opět naslyšenou.